Petaj u sebe nejsme, no, jako. No. Nevadí. Jo, já mám nějaký warehouse, už já mám nějaký dva klíče. Ty vole, já tady mám jenom trenky na sobě. A nemůžu. No, já mám v těch trenkách, ty vole. Cože? Hej, stůj, stůj, tady skáčeš u popelnic. Nazdar! Ahoj! In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps. Mami? Čau. Ahoj. Co děláš? Volám se sebou. Kde? No nahoře. Jako doma u nás. No doma no, tak nejel jsem asi úplně jako do Budějovic, že jo? Jo, a pes? No, psa jsem zavřel. Chceš něco přivíst k jídlu, nebo jsi něco vzal? No, něco by se je mohli přivíst. A co? No, a vy si tak něco dáte. My už jsme po jídle. No tak Mikáš, tak kdybyste mi vzali, jmenuje se to Chicken Sharing Box. Takhle jednu, tuhle jednu věc, jo? Tady tu jednu věc. Tak jo, tak zatím. Jo, děkuju, ahoj. Easy, tak dneska bude jídlo pro dva, ale se žádá to jeden. Hej, není náhodou Chicken Sharing Box v Mekáči. No ryč, jo? Já mám pánvičku, ale nevím, co s tím mám dělat. Já mám taky pánvičku, jenomže já jsem si dal do tranek, ale já už si nemůžu vyndat do ruky. Prostě víš, co mi z tý prdele takhle čouhá pánvička a chodím tady. Jo, jak tady hača, já si taky kámo. Tak. Aha. A kadím, ty vole, docela velká mapa. Hele, tři ostrovy tady jsou. West, North, South. A to jaký, co to je? Ahoj. Hup. Ho. To je krumpáč, vole. Tady musíme pracovat. Není to náhodou práce? A co jinýho by to bylo? Tak to já bohužel nesmím. Co to povídáš za nesmysle? Nemějte mi to za zlé, lesní muži, ale slíbil jsem svému otci, že se budu živit pouze loupežnictvím. Tak to ne, tak to chci pryč. To je docela rasistický. Rent your pickaxe me, please, thank you, bye. Not possible right now, no. Že? Jo. Čum na mě. To jsi ty. Jo, jaká čapice. Jo, to je skvělý. Tak, svítíme. Hele, moje peněženka, no. Moje peněženka. Kde je moje peněženka? Kam jsem jel moji peněženku? Ty jsi zahodil peněženku. No, ale omylem. A měl jsi v ní něco? $50. To, kde jsi sebral? Za to jsi mohl koupit zbraň, ty. Jsem měl v popelnici. Jsem živě. Jsem to našel v popelnici. Já jsem našel americkou vlajku. Já zkusím to, já chci pracovat tady na pumpě. Ty jsi na pumpě, já tě vidím. Dobrý den, už tady pracovat? Ne. To je nějaký už vodec, abych ho zmátil. What did he say? This is our shop. No, go away. No, s ním not possible. Not possible to be here. I will need to kill you. No, man, listen. I don't want to destroy you. Please go away. Prosím, řekni mu něco, ať si sundá slipy. Please take your boxers off. Thank you. No, ale jo, ne. Oh, mi spadl mobil na klávesnici, co se mi zastavila hra na chvilku. Čau, McMana. Takže tady jsem si koupit za $250. Máš, ne? No to mám, no. Takže si koupím klíč. Tady je i storage. Ty kráso. Hele, myš lítající tady. No kámo, ne, no cap, tady pr... Ne, to seš ty asi. Vystoupi. Jo. No to kecáš. Jo. No ne. Jaj, tak mě svítí oči. Ježišmarja. Já mám pistoli. Dávaj to damage. Jo, jak se mě. Au. Pojď sem ty zmetku. Už umři. No, pro dnešek tohle bude všechno, doufám, že se vám to tak jako líbilo. Budete mít Elechy sestřih na YouTube. No a třeba příště u této skvělé hry. Great of the Man. Tak ahoj, dobrou, ahoj.